To prkený ohrady, ten blbej pet. Tak co jsme dropli? Haunting Hanu jsme dropli. Tak ukaž, co to je. Ukaž, co to je. Oh, to je nějaký duch. Nebo co to je? Ukaž to. Kde to je? Kde to je? Tady. Haunting Hana. Pojďme se na to. Oh, to je hezký, hezký duch. Trošku takový faraonek. Ale luxus. Luxus, luxus, luxus. Pěkný, pěkný. Až na to slípku.